Takže mrkneme se na zoubek s levomatí, matematice a cestování v časoprostoru. Máme 7. prosince 23:58. O, moc dobře to neostří, ale myslím, že je to vidět. Máme dokonce akce 10 minut. Zkusíme, co udělá refresh. Já bych tipnul, že tam bude 12:03. Ne, 12:04. Skoro. Sakra, sakra, sakra. Tady si dám trochu větší pozor a bude tam 12:33. Ano. Tady se posuneme v časoprostorovém pásmu do dimenze 17:05. Ano, wow, jde mi to líp a líp. A tady to bude 17:52, to už je prostě taková primitivní matematika. Můžeme ještě pár vteřin počkat, aby to bylo lehce zajímavější. 17:52, bylo to tam, jo, jsem fakt dobrý. Takže, kolik nám uběhlo času? 23:59 minut a 15 vteřin. No tak, tak jo, tak papa.